vítáme u dalšího videa, jsem tu společně s Zoroxem. Ahoj. A dneska si zahrajeme opět na serveru qplay.cz. A co si zahrajeme? Zahrajeme si Krystaly. Zahrajeme si krystaly a 15. 15. Asi bych šel do zeleného týmu, potom až se někdo připojí. Som tam. Ako vidím, ty tam... A vyber si kit. A ako budeme voliť mapu? Kit, jo, miner. Mapa... No, nevím, forest? No, môžeme. Okay, Ja by som vyskúšal tu mushrooms. ja nevím, no, ako jak chceš. To podľa toho isté, ako budú hlasovať ľudia. No, stále nie si v zelených. No, protože tady je málo lidí. Neboj sa. Už je. Ja to neviem skočiť. Jaj. Já taky neumím skákat vlastně. Ja už som to doskákal. No, přesně tak. Tak já jsem to sám. Jo, jako vidíte to, já jsem profesionální parkourista, že jo, takže já to nějak ani moc, jako vidíte ten parkour, je pro skill, no. Kam ideš? Dobrý. No, už jsem to doskákal, dokonce jsem udělal Ja? takovej, Wow. Skoč na tento blok. víš, profesionální parkourista. Ako? Idem za tebou. Aha. Je tam nejde boj. Jsou tam. Čau. Výborně, jdem. Nechci se odpojit, tady je málo lidí, jako. Už sa pripojujú. No chod do zeleného. Já nemůžu. Aha. Ešte jeden sa musí pripojiť. No rýchlo, rýchlo. Poďni. Zelený. Už. Ne, tam se nedá, Prosím, nedávejte do zelené. Jo, dobré, jsem tam. Zelená, pojď do zelená. Už tam si? Ty tam taky seš? No. Nevadí. Okay. Fail. Ako bude naša taktika? Nejlepší taktika je asi pozabíjet všechny a zničit všechny. Zelený krystal. Já si myslím, že to je dobrá taktika, nevím. Najlepšia. To je prostě bez taktik, to je mani sbat taktik, to je mani... To je taková taktika. Ja si ma nevidel. Já taky nikdy nevěděl, ale samozřejmě skočil, jo. Hej, ty tučňáci. Hej, viděl jsi ty tučňáky už? Hej, úplně hustý, kámo. Ty chci domů, hej. A viděl jsi toho obřího sněhuláka, prostě tady. No. Ty se kouká jak úplně iWork. Majú pekné oči. Ťukačie. Vystrkujúce. Jo, no. Ty čo robíš s tou ovečkou? Jakou ovečku máme? Ja som si... Dobre, vybral som si kit. Boha, táto mapa. Nezná som ju. Jaká je tohle mapa vůbec? Ľadové krá... Ice Palace? Ľadový paláč, tak dáko. Tak to není tak špatné, jako ty mapy občas nejsou špatný, ale tak...
Ale pred ako, kto nevie, kde sú doly a túto mapu ešte nehral, tak hej. No. Koľko máš levelov? No XP. 17. Tak to máš viac ako ja. Ja mám 20. Som to udělal. Aj, tak, rýchlo nazbierať si veci na oko, počkáme sa a ideme na stred. Môj Milášek tu je. Aj Mikulášek tu je. Mi to tu vyzerá. Dobrý. Něco jsem si natěžil. Málo. A tak sa počkáme, ni? Jo. Abych se tak počkal. Ja už si vykraftím brnenie, toto a môžeme ísť. Naťažíš jedlo? Či naťažíš jedlo? Jo, já natěžím. Ja už mám aj oko, veci. Počkaj ešte. Toto. A už by sme mohli ísť. No, a už môžeme ísť? Dobre. Ja už mám, poď. Kúkni si chat. Bohužel. Kde si? Kde si? Tu máš jedlo. Na. Já mám jídlo, já mám 20. Na, 10. Poď. Já mám 20. Vadí, ideme. Okay, dobře. Ideš za mnou, že? Proč se mi nenačítají články? My sme zelení, že? Já mám 90 FPS. Hm. Zelený. Jo, musím. Poďme tam, poď tam. Ideme tam skočiť, poď. Kam chceš skočit? Co chceš skočit? Z mostu? A co je to No. čarodejnice? Tak se dá zabít nebo? Tam... Modrý, železo. A tak ho vypneme, poď. Veď aj my sme. A dvaja dokonca. No, počkej, já tady beru diamanty. Chci naber diamant. Já beru, no. Myslím, že tady jsou taky diamanty. Jo, mám diamanty. Mám iba 10. Ja potrebujem crafting. Žlutý, půl železo. Potřebuji půl. Ja som u nás, keď tak sa stiahni. Budeš ma kryť? Idem si vykraftiť veci. Je tady vůbec ještě někdo full dia z našeho týmu? Ajaj. Ten je žlutý, já nevím, jestli to chtěl žlutý. Ja už mám dia, helmu a meč a takto. A krumpáč. Tunak je jeden full dia. Náš? Jo. Tak možno to bude dobrý. Možno sme v dobrom týme. Možno. A za chvíľu budem aj ja. Mne už iba 11 dia chýba. Já jim nevyžírej mi to. Tak poď na stred. Keď to vyzíra. Běž taky na střed. A tu sú modrí, poď. No, já vím, já jsem tam udělal. Je tady hodně těch. Mne už iba 4 dia chýbajú. No 3. A mně chybí 22. Modrý, pojď, pomoc. Help. Kde? Já mám málo života. Poď na no. Je dead. Ještě jeden, tady, pojď, zelený. Tady, pojď mi pomoct, rychle, já umřu, já uhořím. Já si to ani neuvědomuji, já umřu. Mám 11 dia a si umrel? Ne, on umřel. Týpek. Mám pre teba 9 dia, chceš? Jo, hodím to. A luk s flameom. Poď sem, dozadu. Sem ti to hodím, hej? No, okay. Tam som hodil aj šipy ešte. Musíš mi ho začít. No tak ja som full diamond, tak ešte pôjdeme. Urobím si SAR 5. Ty nechceš Fire. zabít toho golema?
Môžete zabiť, budeme mať aspoň spítku. To podívám. A vím právě, že. Jaj, pojď mi pomoct. Ja som teraz u nás. On nedostává nějaký damage, když dostane lukem. Neviem, asi sa to od neho odráza. Jo, už má 100 životů. Je mrtvý. Tak budeme mať aspoň spítku. A ty si ho zabil? No, stýpkem. A kto ho zabil? Lebo ten, kto ho zabil, má XPčka. Nevím. Potřebuji teď tam brnko hlavně. A Mhm. Ja teraz budem mať Sarp 4. potřebuji ještě pár diamant. Oplatí sa dávať knockback na meč. No, jako jo. No, moc ne. Spíš na luk. Tam ide punch. Pár dia ještě. Tady třeba... Aha. To ještě potřebuji... Máš jeden dia náhodou? Nemám. Nevadí. Počúvaj, my už sme tu skoro všetci full dia. No, já to taky Už sme traja. Ale síce je nás aj najviac. Toto bude ťažšie, lebo tu je 10, 8. Ne, já jsem mrtvý. Idem. Si mŕtvý? Asi jo. Ne, dobrý. Máš oko? Stahuje se. Já jsem ale umřel, protože jsem měl málo životů. Mám ti tak pomôcť? Dobré, to v pohodě. No, dostali mi 4 srdíčka jako pro. To je dosť ešte. Tak mám ti ísť pomôcť na stred, alebo? Ne, dobrý. Zvládnu je. Keď prežiješ. Žiť budeš. Koľko máš FPS? Já málo. Teda, no, tak je to dobré. Tak ja už asi pôjdem na stred za tebou. Já se těším, až budu mít nový počítač, to budeme natáčet hodně. Tak ja idem za tebou, hej? Aha. Jdu na žlutý. Fuck, nejdu. Stavuj. No ja som si kúpil Fire jednotku. Ja som iný idiot. Ne, on mě zabije, že jo. Zabil si ho? Jo, zabil, ale... No, už to tam docela hodně. Já vždycky plaším, že mě někdo zabije. Potom zabiju já. A to je dobré, ten damage indikátor. Ja, ty máš vlastne to, že? Že ja vidím, že koľko majú ľudia životov. Lidem hází nějaký věci. Boha, tak tu odkopáva cestu. Tak Flame 1, aha. Jenom Flame 1. Potřebuji šípy. Jsou hodně... Oni ty šípy ani... Ono je to hodně dobrý, že? Najlepšie je si tam dať Infinity. Jo, no, já vím, ale já mám Flame třeba. Já se netrefím. Flame, Infinity, Punch, vrazedná kombinácia. Mně se nenačítají čanky, nevím proč. Tak zvládáš to na tom strede? Jo, zvládám. Já jsem teďkom zabil jednoho. Vážne, jedno XPčko mi chýba. Možná to tam zničil, jenom ten. Čo to ideš zobrať? Ja som to vyhodil a som idiot.
Jo, já ho netrefil. Okay. Tak já jdem už za tebou. A oni tady jdou dva na mě, já jsem mrtvý. Jajaj. Veď ma z oko. Ne, já jsem umřel. A kde jsi umrel? U koho? Jdem tam. Já jsem neměl oko. Co? Hele, já jsem umřel, ani nevím, u žlutých, jo, u žlutých. Já jsem. Tady, hej, Zara, kde seš? Ja u červených fajtím s jedným full dia. Zabil som ho, mám pre teba full dia. Chceš? Jo. A já ho mám. Tak kde si? A mal taký luk. Já jsem teďka mám doma. Tak idem za tebou. Tak prišiel si... No povedz. No, nic. Tak prišiel si o jedno full dia, dostaneš druhé. No poď za mnou. No. Já jsem se snažil je tam zabít, ale zabil jsem. A má Sarp 3 a mal Punch 2. Mal takú F a tu máš ešte šípy. On mi ubral ani jedno hápko, ni. To jo, hej, tak to je hodně dobré. To je fajn. Toto by som mohol preskočiť. Jaj. No tak čo? Čo máš teraz za veci? Já bych šel na ty žlutý, hej. Pojď na ty žlutý. Mhm. Já jsem se snažil. A nie, oni majú luky. Ja teraz by som behal z jednej strany na druhú a fajtil. A tí modrí ako sa boja. Ísť na stred. Jedeme na modrých? Tak ja idem. S jedným typkom. Aha. Kokos, on majú gule. A nikto nie je na strede. A to sme sa aj dobrý tým vybrali. To si ty? Nie. Mhm. Tak na koho chceš ísť? Na žlutý. Tak poď, ale má oko. Nemám. To nevadí. To riskneme. Keď tak ovládame stred, musíš si naťažiť. Poď. Prekvapíme ich. Myslíš, že budou mít luky? Já si myslím, že... Nie sú tu, máme vyhraté. A potom na stred, hej? Bacha, ide jeden. Možná, že jsem ho trefil. Pol hápka mu ostalo. Mŕtvý. Wow, dobre ty, si ho trafil. Lol. Bacha na nich, si tam? Já jsem v dole, oni jsou v dole. Jaj. Tak na mě. Je ti pomoc do doloh? Já tam tady. Jeden je dole. Hej. Poď. Umru. Choď, ideme zničiť krystál, hej? Fuck. Je jich tady hodně docela. Já umřu, já jsem tady. Jaj, on jde furt na mě. Já jsem mrtvý, hej. Já to nemůžu zvládnout. Tak kde si? No to, no já jsem mrtvý. A kde ťa zabil? Vrav, kde ťa zabil? Nevím, já jsem... Ale... Jedet, som ho zabil. Pod k žltým. Mám tu tvoje veci. Já jsem se teďkom sehnul strašně hodně hráčů. Ale pod k žltým, mám tu tvoje veci.
No ideš, alebo tak ja ti ich tu nechám a potom si pre nich príď. Jeden tu má power, trojku tu malo. Tak potom uzl tých má zväčší, hej? Už jsou všichni mrtví, ne? Skoro. No už sú se čivami a musíme ich iba pozabíjať. Tam má zväčší. V tom rohu tam, kde ťa zabil, hej? Jo. Takže teraz ideme na redka, čo povieš? Jo. Tak pokud No tak idem ja. Alebo má tam počkať, ako chceš. Tak na redka pôjdeme spolu a ja idem na blúčka. jo. Či kokos, jedne sa tu portol so 4 hápkami. Oni tu sú full dia. Ajaj, ne, oni mě zabijí, žlutej mě zabijí. Ještě si to neumí hrát. Má, nevím, co to je za podstatě. Počavačů. Mám málo životů. Nechal jsem tam dva. Ja mám pol hápka. Kamo. Ja som nezabil ani jedného boha. Já teď tady je žlutej, já jdu na něj. Mhm. Já jsem měl málo životů. Kde je tam to tak tady? Boha, naši nezabi išli ich rašnúť, oni sú tu v doloch. Jednou si zabil, dobre ty. A čakaj, poďme spolu, hej. Poď ku nám do bejsky. Alebo tam, kde máme dia, na tú našu stranu. Na blúčka ti vravili, neoplatí sa ísť. Jeden full... Tam bol jeden full dia, čo utekal so 4 hápkami, ale horel k tomu. To prežil. Že jsem nevyhodil ten lepší. To je jasné. Jasné jak packa. A kde jsou? Boha, na stredu, a mi sa tu seká. Jaj, oni jsou na středu všichni? No, Jo, tak já jdu sem. Mně se to taky teď... Na tom středu se to seká, no ne? Oh, fuck. ja mám 2 hápka. Pojď. Zdrž ich. Zdrž ich. Tak zregenerujem. Zdrž ich, lebo idú sem. Nejdou. Že se neumí trefit. Nie, to sa nedá akože... Oh, fuck. Keby som išiel proti jednému, tak ho dám možno. A takto proti 2. Jeden tam strieľa do mňa. Aha, už ideme, poď tam. Poďme tam. Poďte. Ja ho zabijem. Ten pojebaný punch. A to je čuro. Jaj, tak to jo. Ale na čo ťažia tie To je... diamanty? Mi povedz. No, na keď tam skočí. Z boku, skáč, skáč. No. Dobre. Dobré, dostávám. Poďme tam, ideme tam. Tak nejdeme. Kurva. Jak spadl. A to sa akože nedá nájsť najviac, ale oni sú v doloch. No, já jsem mrtvej, no. A já nemám... Já jsem si nekoupil zase kartu. Já ani to vyhrám. Jak jo. Já vždycky na to zapomínám. Mám 123 FPS a na prostředku mi to padne na 50. Na 50. Tak já to vůbec nechápu. Zkusím nějak... Čakaj, si tu počkám na takého modrého a prekvapím ho. No, tady už mám 20. Aha, wow. Vlastne. Je to docela těžká hra, no. Je. Ok, dobrý, já už začnu hrát. Kolik jich je ještě? 10? Naozaj, ich je 6 modrých. A tak na nich nechcú nasi ísť.
Ja sa bojím, lebo oni majú punch. Asi tu idem robiť takú menšiu cestičku. Si dám full dia a půjdu na ně. Proč oni berou ty diamanty vůbec s tím šerpem? Lebo za diamanty dostáva z coiny. Aha, okej. Tak mohol by si ísť na týchto. Na modrých so mnou. No já nemám věci, takže to je moc nepomůže. Já si udělám fakt display do toho diamantové a tak. Kripli sa nevedia trafiť. No dobrý, už můžem. Já mám 16. Já si natěžím fakt 20 dia. Ja jebem. Raz by popovať. Jeden uhorel. Ďalší uhorí. Ja ich vypínam. Ale umrem. Nemám oko. Jeden uhorí. Dobre, som mŕtvý, ale zabil som dvoch iba. Já jdu. Tam doufám. Oni teďko musí jít do středu, jinak to hráli. A teraz by ste tam mohli byť tam ísť hoši. Lebo akože oni sú iba 4 a oni ma zabili, ani meče nemali, mali všetci iba stoneové, oni mali luky. A ten flame na nich. Tak oni mají jenom luky, no. Toto vyhrává. Tunak dvoja si myslia, že tí červení pôjdu na stred, ale že oni ich prekvapia. Sem pôjdu dozad. 16. Ale vypol som 2, ale ja som mal vypnúť 3. A na strede... dobre, je. Krumpáči teraz nerob, to sa ti neoplatí. Čakaj, pôjdeme spolu. No já počkám. Jenom natěžím ty. Nedojdeš mi pre drvo? Alebo nemáš drvo? Já ti hodím. To je náš. No. Díky, doufám. No. A rýchlo, ja ťa... Hoď mi to. Jsem ti to hodil, no. Aha. Kde? No. Hej, pojď sem. No. Hej. Poď tam. Tak nepoď. No ten flame. Dobrý. Ja nemám jedlo. Poďme im z boku. No, ale já hořím, takže já si dám jídlo. Prečo sú mi idioti? My máme aspoň tú spítku. Ja im jdu do boku. Nie, tento letí dole. A poďme na nich, poď. Poď. Neumreli. Oni majú opravený krystál. Tak teraz neumrú, bacha. Majú opravený krystál. Dáme to, ale budeme musieť ísť zase 2. Ale ty naši klici vůbec nehrajou. Oni si opravili, ako sa to povie, krystál. Musíme tam potom vbehnúť, pozabíjať. Ale jakže oni musíme udělat nějak ze strany. A ze strany ani nie. No tak hej, naťaž také bloky. Já však natěžím. A pôjdeme na nich od žltých. Jo. Fú, ale to je najlepšie. Je nás najviac, ale oni nič nerobia. Ja sa naťažím zo pár jedla. Lebo nie, že tam tí 10, bolo nás tam 10. Keby tam všetci skočili, tak to by nestihli všetky zhodiť dole. Keď tam všetci išli. Môj meč dáva 11 damage.
Tak potom pod ku zltým, hej? A dones dáke bloky ešte. Uvidíme. Zničili modrý krystal. Išli na nich, poď. No, tak ale já nemám nic. Aha, tak už hneď aj zabili. Pochopíš to? Ho zabili? No, To nevadí, ale nemají krystal aspoň, takže je teď se jim v pohodě. Buď klidem v pohodě. Ale akorát tohle bude asi hodně dlouhý video pro tebe. To tak vidím. a mňa zhodili. A hneď čo aj opravili. Tam běžím do kouta. Tak oni ale asi mají hodně diano. Akože boli na stred, ale nie len za to. Lebo tam... Celý tým išel na ně. Tak, já si udělám meč a jdu na ně. Jdeš na ně taky? No, poď. Ale ja budem mať iba kožené väčšie, keď ma... Tak ma bude zochraňovať. No když tak, no tak, protože ty budeš dělat takovýho toho. No prostě ty tam rašneš a oni tě zhodijou a tam nepřijdou. Počúvaj, jeden mi dáva meč. Já jsem u nich. A luk, dáky. Punch. Jaj. Tak nejsem. To budou prostě nějaký věci. To prostě nedáme, my potřebujeme rašnout, ale s tímhle to asi nepůjde. My už jsme 4 dokonce, ho. Jich je 9? No. Nie, nás je 9. Oni sú 4. Oni nedají mi taky nějaký věci. Jakože, mě by to nevadilo, jo. Ideš tam a hneď dostaneš čočku. A nie, oni tam majú tie zasrané panči. Díky. Aha, tak mi nevykopal. Ja nemám nič. A jeden tam už išiel, poď tam, poď tam. Já nemám věci. Nie, oni ho zostrelili, nech ho tam. Já mám šípy a budu je odstřelovat. Oni musí nějak to na nás. Jako nemusí. Nie, oni to môžu predosiavať a potom bude remíza. Rašou. Poď. Oni ma zhodili. Vážne? Oni na nás jdou hráč asi. Ale to je dobré, že na nás jdou hráč. Já jim tam asi nějak půjdu. To si nemohol skôr povedať. Já jsem je neviděl. Já jdu rašnout. Čakaj, idem s tebou. Som za tebou. Ja som pomalý, čakaj. A prečo nejdeš od tých pod odblúčiek? Oni tam ešte všetci 4. Já jsem zapomněl. Já jdu Berem. Áno, ešte. Poď. Toho tu už hodíme. No dobre, vypol ma, ja som bol pred kryštálom. Já, fakt. Jo, dáme, ano. Veď skočte tam, čo zase vy serete. Tak já taky tam utíkám, že jo, ale tak to je. Hej. To je modrý, že? Jo, tak okej. Chalan mi hodil 17 dia. Wow. Mě hodil 8. Jsi populárnější. Vieš, ja si tu s nimi píšem. Vieš ako. Ja romantik. A to co tu?
A to sa akože nedá, teraz oni s tými páčami budú u nás v bejske. No, oni sú tam všetci 4 a dáko ich nadbehnúť. Crazy. Tak ale jak, že jo, když mám dřevěný meč. Tak dám aspoň na jedno, ale A to sa nedá. tak to se dá, ale tak... A oni nás rasujú, čum. Fakt? Hej, idú na nás. Ja vravím. Jaj. Mhm. Jdou na nás? Jo, No, jo, jdou, no. A tak musíme to obránit, jeden je dole. A oni majú tie panče a luky. Mám meč? No, mám. Co tam nejdu? Nevím, ani asi nechci. Ja vážne pojem na nich z boku. Já půjdu s tebou asi. Ja som ujalou, keď tak dačo. No jo. Tak běž na ně z boku a já půjdu za tebou. Nie, to by vyšlo vtedy, sa keby ich odlákali. Že aspoň 2 išli raz, oni by do nich strieľali a ja by som mal normálne v kľude tam mohol prejsť. Majú žičený kryštál. Si je zničil? Nie. Aha. Aha. Co dělá tam ty? A ne nám ho aj opravili. A jak nám mohli zničiť kryštál? No ho zabijú. Neuměl se trefit naštěstí. Aha, neuměl. Jaj. My si dáme fakt tu remízu, ty. A to sú lamily, majú iba tie luky. Aha, zase nám zničili. Jak nám ho zničil vůbec? Lebo oni tam strieľajú a to tam, vieš, zničiť. Aha. Ako ho opravili, tak ho aj zničili. Tak to musí byť u nich. A čo ich nezabijú? Aha, oni už rašou. Jdou na nás. Velký útok. No, jdeme to. Aha. Ve to byste mali dať je vás 5, 8. No, tak co, že? Jsi umřel? Nedávajte mu tie diaboha. On dostáva coiny za opravu. Aj keď to opraví, ale aj tak. Ja sa stávam ako? Ja sa stávam... Nevidú bloky. Tak idú na nás? Ne. Ja ich môžem prekvapiť, ale ja umrem tak potom. No mě od někoho zabila, já nevím. Tak povedz, kde sú, aká je situácia. Vo vašej bejške? Aha. A ďalšieho zabil. A tu je ďalší. No, abych to ukončil, protože to je hodně dlouhé, si myslím. Čakaj. Ty to líbneš asi? Ja už som umrel. No dobře, tak jo. Takže se rozloučíme, takže doufám, že se vám tohle video líbilo. Zanechte like a odběr, jo. Budeme si toho moc vážit. No a my se na vás budeme těšit u dalšího videa, takže zatím čus. Ahoj.